Čus. Kolik to stojí? Šepá, nebudu poprvé. Cože? Jste nic neříkal? Já to psat nebudu. Nebudu po druhé. Budu po třetí. Po čtvrté. Po páté. Po šesté. Štěpá, nebudu po sedmé. Tak si rozdejte papíry, napíšeme si. Cože? Ty se nic neříkal? No p***, budu! Po osmé. Štěpá, nebudu po deváté. Tak si rozdejte papíry, napíšeme si. Cože? Ty se nic neříkal? Já to psát nebudu.